Mimi Nehilovic, já jsem u další videa. Nedělám si srandu, jsem tu já, Drift23.cz a... Ježiši, Jožo, co se ti to stalo? Zkusím tě probrat. Nevím. Tak... Oh. Dneska jsem se přišel podívat k panu Jožovi Kelovi. sorry. Ano. Jak vidíte, máme skiny youtuberů a nezměnili jsme si skiny normálně. Je tu takový plugin, ano. Chtěl jsem říct nic špatně, že? Abych zase neschytal. No a přišel jsem tady podívat. No, tak mě proveď. No. Tak tu nám mám postavičku. Pana Kela. Ano. Nějak tak. Až si dáš zase svůj skin, abys to... Že? Čau. Jak se máš? Dobre. Tu na dole mám doly, kde som naťažil už asi cez taký dia. No aktuálne skrčkujem drevo na moje ďalšie uchvatné stavby. Já chci ještě dodat jenom, mám... já chci ještě dodat ke svému videu, že už jsem si obstaral netheriteovou zbroj plnou. A taky jsem si obstaral i nástroje už. A tak použiju oblíbené slovo youtuberů, trochu jsem těžil za kamerou. Jo, ale ťažil. No však jo. Naozaj ťažil. Jo. Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa. No. Naozaj ťažil. Ano. No tu mám môj automat na Bonemile. Ešte môžem bohato ťažiť tieto stromy. No, neťažím ich ja, ale ťaží ich môj otrok. Wolf. Aha. No keď prejdeme tu k tomuto, tak tu mám hej nejaké také dekoratívne prvky. Na to môžeme vojsť a môžeme kakať. Hlavně se mi líbí to, že jsi originální a používáš svůj vlastní spot a ne spoty, které už jsou. Já mám teda co říkat. Jo. A tu ma niekedy tak prejdem, hej, tu si tak sadnem, a kadíš. Otvorím si prkienko a kadím. Jo, to je môj zachod. Jo. No, tu nám mám môj barak. Jo, hezký. Ktorý keď si obídeme, tak tu je džungľa. No. Tu na to takto úchvatne pokračuje. Jo. Tu na mi to jenom chci dát poznámku, že tahle džungle je úplně nějaká jiná, prostě jednoduše řečeno. Je to úplně opačná džungle než od té mojí. Jo, ja vám uvidíme, kto bude strihať to video, či ja alebo tu na pán Drift. A keď tak ja vám tam dám prestrih na tú mapu. Obýva Jožko. Tu nabýva Drift. No a môžeme sa presunúť, si chcel niečo povedať k tej streche. Jo, já chci říct k té střeše, že já vím, že to je builderská, jak bych to řekl, prostě, že to takhle dělají buildři, že prostě namíchají tak zvláštně dřeva. OK. Vím, že to dělají buildři, že takhle namíchají dřeva různě, ale já to nesnáším kvůli nejmenovanému člověkovi, který dělá tady panu Jožkovi otroka. A to z toho důvodu, že jsem ustavil fakt náročný barák, který tam měl těchto detailů spoustu. Takže tak. Takže vás vítam u mňa v baráku. Tu nám je chyba anvilka, ktorú som ti požičiaval. Jo. No tu mám môj sklad, uchvatný, maličký, minimalistický. Tu na takto stadiaľ pôjdu schody nižšie, kde budem mať fakt veľký, možno že aj automatický sklad, keďže ja sa rád hrám s redstoneom. A tu nám mám bordel shulker boxy, kde si schovávam nejaké tie veci menšie.
Ale tu nás si môžete všimnúť, že mám vecičku s tými vecami, ale nemám tam nič moc. Keďže všetko mám tu na. Jo, jasně. Všetko mám tu na. Slušné. OK. Tu máme nejaké tie ďalšie veci. Jo. A tu keď pôjdeme hore, semkaj, hore, tak tu máme hlavy. Máme tu aj hlavu zombíka. A vidím, že i pana Wolfa. Jo, už ma hneval, tak som ho zabil. No tu máme zatiaľ len takýto objevák, lebo som nevedel, čo tu dať a tu mám tieto stoličky mám preto, lebo tu na strede som mal tmu a tak som tu chcel zatrhnúť. A nemal jsem to strop. Tak jako abych řekl, tak to tu máš trošičku prázdné, což je u mě malinko mínus. Ale jinak barák hezký. Ako tu na interiér budem ešte riešiť, hej. Tu na bude nejaké tá kuchynka, hej. No budem variť vec, hej. No a zase bude taká menšia technicko kreatívna časť, hej. Tu na bude obraz. Ani ešte nemám dosť hodný. Lebo nemám ovce, nikto mi ich zabil. A si hádám, že otrok. A môžeme sa ísť pozrieť ešte ku mne do shopu. Tam hore mám ohradku na tie ovce, ktoré mi niekto zabil. Určite som to nebol ja. No a tu mám moju minimalistickú cestu, ku ktorej sa nechcem veľmi vyjadrovať. Poďme radšej na spawn. Tu nás stále drtí medzerník ako hovado. No mi niekto zrobil diery. To nevadí, přes ty děry to jde to. A tu na Drift ještě asi neukazoval v žádném videu tento portál. Neukazoval jsem ještě v žádném videu ani spawn, takže tímto vám ukazuju spawn. Tamhle je minigames zóna, tamhle je game zóna na druhou stranu. A pak je tu... Jo, ale by jsem tě poprosil, keby si přešel zpět. No, líbí se mi, že tady upravili restauraci. Jo, byla taká o ničem. Jo, byla předtím o ničem skoro. Tohle je taková restaurace, ve které vaří náš pan, obsluhuje pan gamer. A tady je taková jídelna, restaurace pana Paula Reicha. A měl jsem tady... Pana Reicha máme tu. Byla tady... Sorry za to. Byla tady cedulka s tím, že... Problémy? Pardon. Byla tady cedulka s tím, že jsem to doporučoval, tento obchod, ale jelikož to vidím upravili, tak to není. A tady se dostáváme ke... už jak vidíte podle stylu, tak obchodu nebo builderským službám pana Joža. Jo, a taky vám chci... A teď už si vzpomínám jméno. Má skin Trona, Ano. ale je to Ravenko, Jo. nevím, či má kanál, tak od něho vyžiadam. A možno dám do... Jo. Zákazníci měsíce. No, můžeš vidět nejlepších zákazníků, hej? Jo, vidím. A... No a nám někdo ukradl knihu so zakázkami, takže nevíme, či máme nové zakázky. Tu nám máte cenník. No, ten jsem si už prohlížel. Ale nie na videu. Tak. Tu nahore máme sklad. Tam nie je nič vzácne. Diamanty máme schované inde. Tu nemôžeš prísť. No, máme len taký menší sklad, hej. S nejakými vecmi, ktoré nám si dovolili zobrať. A já chci jenom podotknout ještě, že za první věc se chci říct, takže možná budu buď spolupracovat s touto firmou, anebo možná po menší domluvě uvidíme ještě, jestli budu mít vlastní, nebo budu spolupracovat. No a to není to hlavní, co jsem chtěl říct. Hlavní věc, co jsem chtěl říct, je, že série z Craftuj končí, protože se zeptejte tady pana Joža, proč končí? No, lebo vlastne všetci, ktorí sme tam hrali, tak vlastne
No skoro všetci hráme tu na. Ano, Pán no. Kašty sa donútil tu prísť sám. Strašne chcel ísť, ja som mu ani nedal Discord radšej. Povieme, ako sa mu to laguje. Internet. No, to mě tak trošku, A, abych pravdu řekl, stále pan sa pýta Kašty, nejaké cmariny. pan Kašty mě Nás hněva. to trošku štve, jelikož prostě se trošku laguje server, no, jednoduché. Jo, a všade propaguje svoj kanál. Ano, všude pořád spamuje svůj kanál. To je druhá věc, která mě na něm nejvíc štve. A že predtým, ako sme mu začali pomáhať, tak mal 13 odberateľov, teraz ich má opäť viac ako ja, teda 55, 57 dokonca. A já myslím, že to bude právě kvůli tomu, že všude spamuje svůj kanál. No a vím, že v minigame zóně to Asi to začne robiť ja. No, já jsem tě ještě podotknul v minigame zóně. A tu na... V minigame zóně je... Jo, tady leží, odpočívá pan Fail SK. Nerušme ho. Neruš vole. Nerušme ho. A tamhle to ukázat ještě nebudete, je nedokončená minihra, nebudu říkat, co to je, to si nechte na překvapení, potom na další. Na moje video. Ano, a možná i moje. Ktoré vyjde presne o týždeň od vydatia mojeho videa. Takže o týden aj mojeho videa. Jo, nejak tak. A tu môžete vidieť už Gamble bránu 3000. Ano, tady bude Gamble zóna. No Nečekaně máme pana trošku. Zdenka Polrajcha. To je náš pan. No máme Zdenka Polrajcha. To je náš pan majitel serveru. Odkaz kanálu a Discordu budete mít v popisku. No a já se jdu kouknout dům na dáreček tady od pana Joža. A tak já vás vítám u sebe doma, tedy to ještě není úplně dokončené, toto je moje ta AFK místnost. Jak jsem zmiňoval v minulém videu, trošku jsem ji ořezal, vypadá tak lépe. Jo, počkej, kadibudka? Jo, taková kadibudka, ve které trávím většinu dne čas, protože třeba nemůžu hrát v kuse. Zavřete ty dveře! Do píč! Pak tady je můj papoušek Pepa, který se tak bude jmenovat, jakmile budu mít, mám name tag, mám, ale nemám dostatečnou levelu. No to mám taky, ježiš. No, možná když najdu druhý name tag, tak bude mít se jmenovat Pepa, protože name tagy jsou vzácné celkem. A já jsem si dal... Zbytek jsem vám už ukazoval dříve. Tady je dáreček od pana Joža. A jdem si ho prohlédnout. Dva diaboky, to je hodně dobré. A dárek od dřevo, které se nám bude hodit na stavby. A když těch saplingy k tomu, takže akorát budu smutný, když nám nevypadne dost. A packet ice na cestu v Netheru, to bude skvělé. A šalker se nám taky hodí a já ti děkuju moc za dáreček. A nie zač. tady vám ukážu svoje poklady. Kdybych měl nějaké zlato, tak bych si mohl udělat zbytek těch věcí nerejtových, ale tak to je jedno. Sa ti lagol šalker vôbec. Než by som ho pozeral. No, za to nemám, takže ne. A můžu ještě jít rychle natěžit nějaké zlatíčko, ale... Tak a tak.
jakmile se vypeče zlato, tak budeme mít po srandě a dělat zbytek toho, zbytek. Yes, akorát 2. Se vyspíme ještě. Tak. Jmenuji nederazitový. Jo, to jsem vlastně, já jsem imbecil. Já jsem šel. To se dělá tady v tomhle. Jo, to je jedno. Tak. A tak. Máme full netheriteovou věci. A teda ještě zbývá motička, ale tu si teďka dělat nebudu. A no, to by stačilo, si myslím. Pro dnešní díl toho bylo až takže. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, po případě odběr. A hrozně moc vám děkuju za minulé komentáře a lajky u videí. A dokonce i za za odběratele, kteří přibyli. A já se s váma loučím a u dalšího videa. Čau, čau.